dneska jsme se sešli, abychom přestřihli tady tuto červenou pásku. A kdo mě řekne proč? Ne, protože nemám dneska odpoledne co dělat. Ale teď už vážně. Skutečně jsme se dneska sešli, abychom otevřeli, řeknu, starý vojenský bunkr. Pokud použiju slovo starý, prosím vás, nehledejte to stáří několik stovek let zpátky. Ale vzhledem k tomu, že ten bunkr už delší dobu, možná několik desetiletí, nesloužil svému účelu a Ministerstvo obrany České republiky ho v podstatě nějakým způsobem zakrylo, použilo na to betonové panely a přihrnulo to zeminou, tak ten bunkr už byl v podstatě nefunkční. Je to nějaká pozorovatelna, jak sami budete mít možnost, nebo jste už měli možnost se podívat, je vidět z tohoto kopce svatého Antonína ve směru severozápadním, až po vrcholky Křibů, až po hrad Buchlov. Samozřejmě tento rozhled je tady v této lokalitě dost výjimečný, protože je to kopec, který tady toto umožňuje. Řekl jsem, že to byl vojenský objekt, samozřejmě sloužil vojákům. Je dobře, že to nebyl válečný objekt, protože vojenský a válečný určitě si uvědomujete, že tam je podstatný rozdíl. Ale důležité je to, že v roce 2012 ministerstvo obrany nabídlo obci tento objekt k bezúplatnému převodu. Nejdřív se vedla debata o tom, že to je zbytečné, že tam stejně nic není, ale pak jsme si řekli, že když je to zadarmo, tak eventuálně by se to dalo nějakým způsobem v budoucnu někdy využít. Uběhly 2 nebo 3 roky, přišel pan Kuřina, kterého bych tímto chtěl představit, s tím, že turistický oddíl z Ostrožské Lhoty by ten bunkr zkusil nějakým způsobem zrekonstruovat a otevřít. Co k tomu dodat? Ještě tady tak dívám, je tady spousta dětí. Je tady Jitka Štěpánová, která teda brázdí 2x až 3x do roka s dětmi, šlápoty kolem Lhoty. Vždycky se zastaví u myslivecké chaty, tam se pečou špekáčky a pak schází tuto poutní stezku do Ostrožské Lhoty. No, teta, jak ji říká Jitka Štěpánová, ano, vzadu v tom peletonu těch dětí, 15-20 dětí se ozývá. Teto, tady mamka říkala, tady je bunkr, děda říkala, tady je někde bunkr, teďka říkala, tady je bunkr. Jenomže bohužel, nikdo za tu dobu, jak říká starosta, kdo to zarostene, tak už to ví. No a tak slovo dalo slovo, tady s panem starostou, ano. Ten jsme se párkrát zešli a já jsem teda zvolal partiu, parvaradě, že jsme bočkem jsme tady vyčistili tento prostor tohoto střediska. No a pak následovali další kroky k práci. Tady se opravoval rybníček na Veselských padělkách, pan Kusák je rostla firma Paleso. Slovo dole také slovo, tak jsme se teda vyjeli. Jo, promiň, to volá se. První jsme museli prostě najít sondy, kde ten vchod teda vůbec je. Tak jsme tady klepali trubkama, některou tady ještě jsou, a jsme teda průkladem našli ten pana. Já jsem přibližně věděl, bylo to 12 kroků tady od toho, ten původní vchod byl původně polmo od této borovice. Tak jsme to teda našli, vyhrábli hranu toho panelu, vyrili a pak teda přišlo to kopátko s tím teda, že bylo první kopnutí, první hrábnutí, no tejhle podařilo se. Jenomže ten panel byl skoro 3 metry hluboký, a ta spousta tam dole byla, je to tady všechno, a potká uvidět tu fagy tady jako podbočí. Tak jsme to ručně vyházali, prostě vybágrovali, vyházeli, no a začetí samotné práce, zemní práce, základy, stavění tady ty opěrné zdi, prostě a postupně se to tak doplnilo pracovně, protože tady chodívali, dělali to prostě postupně od těch základů až po ty schody, které jsou tady za námi opěrné zdi, které teda už nejsou původní, ale jsou, je to replika. To se muselo splnit. No, nebudu to dlouho natahovat. Tady v podstatě jsme na tom odpracovali úspěchových 460 hodin. Na tomto. Od počátku až po konce, kdy jsme tady pálili to křoví, které tady bylo od jara, až tomu jsme to pálili. Jak říkám, je to všechno na fotografii.
Já teda už nebudu vás dlouho napínat, ale já bych chtěl ještě veřejně poděkovat. V první řadě tady panu starostovi obce, který nás v této akci velmi dobře podporoval. Pak, no sám sobě nebudu děkovat. Ještě pánovi, že ta myšlenka jako teda vůbec vyšla na svět, zapsala to do naše turistické kroniky a pak už to pomohlo. Pak teda bych poděkoval panu Kusákovi firma Paleso, který nám tady vyhrál ten panel. Joškovi Poláškovi, Zdenkovi Mezihirkovi, učitelu Pavlu Žajdlíkovi, Trantovi Páčovi. Je to všechno napsané ve zpravodaji, na nikoho jsme nezapomněli, nic jsme neopomněli, prostě vedeme o toho dokumentace, tak jsme to i veřejně prostě prezentovali. Jak v Dohorském zpravodaji, na jejich kanálu, a teď to bude trvat. Jsme jedině rádi, že jsme mohli aspoň nějaký materiál nebo něčím přispět k tomu společnému, aby prostě vzniklo a ošetřovalo se to, co už tady bylo před náma a doufám, že se bude udržovat a bude i do budoucna nějaký rok ještě i po nás. Tam bude důležitý. Tak. Takže. Já jsem to hlavní, prosím vás, opomněl. Komu to vůbec patřilo? Jak vidím, to lidi jsou trochu nervózní. On to patřilo 6. motostřeleckému pluku z Moravského hradiště jako polní záložní stanoviště, jezdívali se spojaři, radisti a tak dále. Takže tak to je to. A je to z 60. 70. století. V podstatě je to v těch vitrínkách, tady je všechno popsané. Tak bude tak mě času dožívat. Tak starou to. Dobře, takže teď už nám nezbylo, než abychom oficiálně otevřeli to, co si děcka vymysleli, což je velice pěkné. Takže je to první. Zdeno, kde jsi? Vadí, že jdu, ne. Musím to učít.